Čus lidi, tady Erže a vítá vás na nový videjka. Nacházíme se kousíček od Jičína, konkrétně v Lomnici na Popelkou, kde vlastně teď jsou poměrně nové traily, jmenují se Rohanské stezky a my se na ně dneska samozřejmě podíváme. Jsme tady společně s Alešem, který je tady za mnou. Zdravím, zdravím, dobré dopo z Rohanských stezek. Jo, tak. A projdeme si je, začneme tady takhle Benjaminem, tím modrým, různě se tady promotáme a nakonec si necháme tady endurko. A je trošičku sranda. Jsou to docela slušně dlouhý traily a máme tady hnedka baráky za prdelí, takže by to mohlo být trošičku jiné, uvidíme. No nic, jdeme to zdržovat, jdem. Tak jo lidi, jste připraveni, začínáme teda modrým trailem Benjaminem, jdem. Takový skákavý celkem, ne, že ne? Ty vole, zatáček jak sviň. Pravá, pravá! Tam bylo dost dvojka na Alana, který se podíváme potom. Ty kilometry? Tady to ten Benjamin by měl být tak kilometr dlouhý. Už není úplně málo. Tak uvidíme, no. To skákavý to je. To jsem nevychytal úplně. Plenka, ale dobrá. Ježišmarja, co tady je? Zatočeninu. Dobrá točenina, tyjo. Až kousíček za mnou. Tady doleva je taková blbě vidět. Takový. No. Tak tady přijíždíme silnici, cesta tady doprava. Tam se klope na tý A lávka. Takový pump track trošku. Ježiš, těch lávek tady. Oh, takhle je poklopenky skočit rovnou. To zajímavý. To teda hodně zatáčkový, no, takže jako o to tady nebude nouze. Trošičku teďko ta trať jako zmizela. Je trošičku jí se rozbouraná. Trošku se zašlápnem. Už je takový pomalý tady. Ale že jsem furt za mnou, já ho teda nevidím. Tak kdyby to bylo teprve, to stavilo, tyjo, ale šále nevidím. Tak zatím to rozkáčeme a uvidíme, no. A tady je to takový pomaličký už. Tady je to fakt pomalinký, no. Parkoviště. Jo, až je za mnou tamhle, dobrý. Tak a jdeme se napojit na Kamila. Tady se napojíme na Kamila. Ale je za mnou. Tak a jedem. Měl být trošku náročnější, tak uvidíme. Tím je to navíc vyhlazený, ježišmarja. Ale zase víc kouže, no víc kouže o to. A trošku zrychlejme to. Odsejpá trošku. Lávka tady.
tím spozem dobrý. Ježišmarja, tady je to nahoru. Tady je to nahoru. Jsem se nepodřadil. Jo. A tady se to rozvoje na černý trail a na červený. A nás v tuto chvíli zajímá červený. Takže tady rovně. OK. Já se mu podívám z boku na toho Karla. To je ten černý trail. Moc jsem neviděl, ale už je voda. Tady zatáčky. Ha, do manuálu. Se povedlo. Je takhle mezi stromy namotaný. OK, a jsme zase zpátky dole. Tak jo, lidi, jsme opět na vrchu. A teďkom pojedem teda Alana. Tak, dvojí zatáčka. Tak. Tady doleva. Ježišmarja. Ah, stoupání. Jo, tady doprava. Fajn. Tak asi dobrý už. Tak asi už, jo, už to kasá. Koupenky pěkně. Ježišmarja. Jsem trošku nevychytal. Tady rovně furt. Ježíš, za stoupání. No to nestačilo. Jo, tady rovně, aha. No nic, trošku jsme to tady skipli. Dostali jsme se tady nahoru na Alana. Tady Aleš, čus. A můžeme jet. Jo. Takže tady je jumpline. Tak jo, Aleši, tady je jump a tady je normální, takže my dáme nejdřív normální a se podíváme, jak ten jump vypadá. No, je to takový, slušně, to no. A tady mi to trošku přito. Jo, tady jsou, jasně, tady jdou ty dvě. Pak se spojují v jednu. Fajn.
Jsem věděl, že jsi zrovna jenom ty, tak jsem... Ty vole. Všechny ty vykřičníky, tyjo. Jo, takhle přes cestu, tyjo. Jsem to ani neviděl. Ježišmarja. Taková motanice tady, bacha. Můžeme takový dojezd. Jo. Kamila, jsme jeli. Karol nás čeká. Jedem. Aleš za mnou. A jak můžeme jet. Jo, to je jako nejprudší asi, no, ale... Že by to bylo nějaký endurko, to se říct nedá. Tak uvidíme, co dál, ale... A, šestříky, jasný. Lávka. Vole, takový. Ale jo, tady už je to takový trošku rozdrbanější, ale ježišmarja. Lávka. Druhá lávka. OK. Další lávka. O, trošku rozdrbanější, ale jako jinak. Bude to docela na klid. Ale dobrý, pěkný. Konec trailu, Benjamin. Ha, jsme na Benjaminovi zpátky. Takže trošku změna, pojedeme tady jumplineu teďkom. Tady byl původní Alan. A teď pojedeme jumplineu teda. Vole. No. Má dobrý povrch hlavně. Jo, a tady se spojujou. Tady pojedeme doleva, protože to jsme ještě nejeli. Vyjedeme trošku jinde a uvidíme, jak to vypadat. Ty jo, takže jumpline actually měla docela dobrý povrch. Tam jako to drželo pěkně. Tam jsem se mohl víc opřít a jelo to plynulej za mě. Ty jo, tak tohle docela siští. Konec trailu. Tak jo, lidi, tohle se opočujeme pro tohle videjko. Doufám, že se vám líbilo, doufám, že se vám líbily místní stezky. A společně s Alešem s vámi loučíme. Nebudeme to zdržovat, mějte se, čus.